Ahoj, vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude vlog z Řecka. Doufám, že se ho užijete. A já jsem taky vstala a půjdu na snídani. Tak jsem na snídani a tohle je moje snídaně. Tady mám čaj. A mamka má řecký jogurt. Ahoj, jdeme na pláž. Vlastně my jsme v takovém kempu. Vlastně taková podvodní věc, jakoby, aby jsem s vámi mohla i plavat. Takže tak. A vlastně ještě vlastně jsem si chtěla koupit smoothie, ale asi si ho nekoupím, protože už na to asi není čas, ono už je jako 10 hodin, takže to už je hodně. Takže já se vám ozvu na pláži. Tak, už jsem to našla. A takže teďka to jdeme zaplatit. Jsme na pláži. Do vody, jdu to zkusit. Tak já jdu plavat za mámkou. Ale tady s tím je to celkem náročné. Takže zatím čauky. Právě jsem doplavala. Takže si suším. A teďka si dáme sváču. A pak asi budu se plavat, nebo budu něco dělat s bráchou. A to vám ukážu. Teďka jim, moje sváče, vlastně je to řecký takový ten toastový chleba. S nějakým sýrem, poličanem a cuketou. A je to dobrý. Takže teďka jdeme na oběd z pláže. Ještě nevím, co budeme mít, ale už se těším na oběd, protože mám hlad. Takže já se vám ozvu a ukážu vám, co budeme jíst. Tak už mám oběd. Vlastně je to rýže s rajskou omáčkou a fazolema. A tady máme rajčata. Teďka půjdeme na pláž znovu. Vlastně máme vždycky po obědě takovou dvouhodinovou siestu. A pak jdeme zase na pláž, takže už se těším. Čau, jsme na pláži a já jsem zahrbená v písku. Nebo aspoň nohy. Teďka máme večeři, máme olivní chapadla a já zrovna mám jedno s přísavkama a ty přísavky jsou vtipný. A máme tady špagety a rajčata. A je to moc dobrý. Ahoj, je další den v Řecku a teďka právě stávám, půjdu si dát snídení a pak půjdeme na pláž. Tak teďka snídám, mám vlastně toastový chleba s volským okem a s rajčatama a čaj. A už se na to těším. Jdeme si pro smoothies. Jo. Tak a teďka budeme čekat, protože je tady řada. Hodně dlouhá. Tak už jsme si objednali a už nám to za chvilku přijde. Takže už nám to přišlo. Vlastně tohle je moje smoothie, ještě jsem ho neochutnala, tady je bráchovo a tady babička s mamkou mají kafe. A takže to jdu ochutnat. Je to výborný, já mám vlastně Caribbean Dream. Vylík má, jakže? Tropical Sunset.
A babička s mamkou tady mají řecký kafe. Jak si tam pláří ten cukr, nevíš? Musím to nějak udělat. A je to výborný a já už bych tady už ukončila dnešní vlog. A uvidíme se u dalšího vlogu s dalšími dovolené, takže zatím čau.